Půjdeš dál? Kometa je ale tamhle. Omlouvám se, že jsem tady. Zvlášť po tom, co se stalo. Ne, já jsem rád. Tak, jak jsme to nechali, se mi nelíbilo. Přišla jsem domů, že udělám to, co vždycky. Zapíšu něco do deníčku, což dělám od chvíle, kdy mi máma dala první. Bylo mi 10. Přitom ze sebe vždycky dostanu, co cítím, všechno pustím do té knížečky, kterou schovávám ve druhé polici za vošklivou mořskou panou. Ale pak mi došlo, že bych stejně psala věci, co bych měla říkat tobě. A co by to bylo? Asi bych napsala... Milý deníčku, zjistila jsem, že to klidně můžu vzdát. Nic neriskovat. Nechat věci být, žádný drámo, prostě se to nehodí. Ale všechny důvody jsou jen výmluvy. Snažím se akorát utíct před pravdou a pravda je, že... Mám strach, Stefane. Mám strach, že když si dovolím být jenom na chviličku šťastná, tak se celý svět sesype a já nevím, jestli to přežiju. Chceš vědět, co bych napsal já? Poznal jsem holku. Mluvili jsme. Bylo to skvostný. Ale pak vyšlo slunce a jsme v realitě. Tohle je realita. Tohleto.